David Antl, nejlepší hráč týmu Raptor v zápase proti Spitfireu. No, Davide, prohra 4-3 v nájezdech, ale zápas celkem pěkný, vyrovnaný. Zhodnoť to ze svého pohledu, pak si k tomu řekneme víc. Asi to celkově vyrovnaný bylo, no. Měli jo, jsme, tak akonec, ne? Měli jsme asi jako míň štěstíčka třeba. Myslíš, že to bylo jako štěstíčku? Asi jo, možná. Tak v tom zápase jste vedli 3-1, nepanovalo trošku uspokojeně na střídačce? No, já to si nemyslím, ale spíš to bylo jako, aspoň v naší pětce ve druhé léně bych řekl, že jsme brusili hodně pomalu, že to bylo z naší strany pomalý. Říkali jsme si to, ale nedokázali jsme prostě zrychlit, mohli jsme hrát mnohem rychleji a myslím si, že to by mohlo být mohla být šance, aby jsme dali gol. Vy jste celkem slepování poslední zápasy, čím toho? Nevím, kluci nechodí do jedničky, tam nám tam chybí hráči, je to potom poznat, kluci v jedničce to potom mají samozřejmě těžší a celkově je to potom problém. Ale zrovna v dnešním zápase mi se mi nezdálo, že by jednička nějak zaostávala, dali dva, no, kluci dali všichni góly, ne? Kluci jsou šikovní a dřeli tam, no. Tak to má být, tak a teďka poslední otázka. Výborně hrál náš obránce z trojky, tam v jednice hrál. To taky, Julius Sančařík, výborný výkon v jednice z trojky, trošku skok. Ty jsi byl jeden z protagonistů nájezdu, neúspěšnej, vlastně byste měli, nikdo nedal vás. Tak to popiš, co jsi tam udělal špatně, prostě udělal, máš to nějak už nacvičený, no, asi ne, když nedal to, že? Nacvičený to asi mám, kluci mě říkali, ať to střelím nahoru do pravého winglu, a já jsem jim říkal, neborci, já udělám kličku a půjde to mezi nohy z backendu a prostě nemotorně jsem si to přehazoval z pravé strany na levo, z forehandu na backend a byl jsem úplně majzol. Hokejku ruku pravou jsem potom měl vysoko na to, jsem tam pohořil. Tak, Davide, děkuji za rozhovor. Robert Botlík. Nedal jsem tam Andrej Tilo, neboj. Nejlepší hráč týmu Spitfires. Roberte, zhodnoť dnešní utkání z tvého pohledu prvního obránce, nebo takhle, obránce první pětky. Já jsem rád, že jsem dostal konečně šanci v týmu, protože jste si asi všimli, tak jsem dlouho nebyl, ale konečně jsem dostal šanci, tak jsem se chtěl prostě ukázat. No a vidíte, jak to upadlo. Vyhrál jsem. Tak já to přivedu na pravou míru, ty jsi nehlásil 2 měsíce na zápas. Jak jsem cítil na ledě, první 2-3 střídání nevypadaly, to vypadalo, že bys tak hra mohl hrát trojku, ale nakonec jsi trošku zvedl. Ne, tak první 2-3 střídání jsem si hrál svou hru, říkal jsem si, bude to dobrý, no a pak si mě zavolal trenér a řekl, ať to hraje úplně jinak. No. A co nastalo potom? No ne, tak já si myslím, že jsme to měli vyhrát, jakože jsme byli jako papírově lepší, ale bohužel jsme dostali 2 góly, no a pak už se to těžko obracelo. Když to bylo 2-1, tak jsem si tak říkal, to bude dobrý, no a to bylo 3-1. No a nakonec 3-2, 3-3, škoda, že, ne, že pan Štosek, že, neproměnil, mohlo to být 4-3. Já jsem trošku doufal, že trošku zhodnotíš ty svoje 2 nahrávky, který jsi měl hlavně tu první v té přesilovce, co tam se hráli s Káňou hezky. To si nepamatuješ, že? Já to nějak nepočítám, asistence nebo góly. Ty nepočítáš body, ty o tobě známý, no. Hraju týmově a hrajeme týmově a... Jako tým jsme podali dobrý výkon, jako samozřejmě. V začátku zápasu měl takový menší kick, pokud si vzpomínám, co se týká hra v 6. To byla tvoje chyba nejspíš, že? No, tak já jsem dlouho nebyl na ledě, tak jsem neviděl, koho střídám. Trenér mi to neřekl a já jsem pak musel horko těžko... No, ono to bude možná tím, že ty kluky ještě nezná, že? V čtvrtině sezóny, vole, to bude taky tak chyba. Mám odehraných 9 jako her. Pohodě, 9 zápasů, 20 zápasů z 19, to je... Už? Tak to jsem hrál samozřejmě. To jsi hrál na baráku možná. Ne, to si myslím, že jsme hráli jako, jasně, byly tam nějaké chyby, potom myslím, že v druhé třetině, nebo kdy jsme to hráli, takové jakési výhry. Ale myslím si, že potom pan trenér, nejmenovaný, jo, Toupek, nám něco řekl. My jsme se jakoby zastyděli a šli jsme do sebe a pak už jsme to jako... Poslední otázka. Jak jsi viděl závěr zápasu? Myslím tím nájezdy a třetí třetinu, která byla ovlivněna zraněním. Jo, no tak to zranění bylo takové... Škoda, no. Pak jsme to museli hrát na dvě levasa. Tak jsme se radši nechávali vylučovat, aby jsme nerozhodili nějak ty sestavy a hráli ve 4. Ale nakonec ty nájezdy, jako jsem rád, že šlo do nájezdu. Já jsem říkal trenérovi, tam dá Jirku trčku, protože tam chce někoho jiného a vidím, že se to vyplatilo a nakonec super. Díky Jirkovi jsme prostě přetáhli na svou stranu, máme 2 body a budeme stoupat tabulkou výš a
Trenér potom bude s náma spokojený. A nemusíme mu pak platit. Záludná otázka, víš vůbec, kolik lidí jsme? Jasně, že to vím. No, to mě to pověz. Ale ještě zbytky. Ty vole, haluzově. Tak díky za rozhovor. Tak díky za rozhovor, Roberte. Tak už se uklidníme. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u rozhovoru třetího dnešního zápasu mezi Spitfire, zastoupený Jirkou Topalíkem, a Raptors, trénovaný Alešem Krkoškou. Tak já nevím, jestli začít obligátní otázkou, jak si vyvíjel zápas, když začnu jinak. Aldo, u tebe bylo včera, jsi ještě zháněl tři hráče, je to tak? Můžeš to potvrdit? Jak se tváříš na to, když vlastně ty hráči ti doplní trenér týmu, který nastupuje proti tobě? Takhle, myslíš si, že se dalo šáhnout po lepších hráčích? Ovlivnil ten zápas to, že jakoby Jirka trošku kalkuloval a nasadil ti tam de facto zmí do hnízda, dá se říct? Nebo si myslíš, že to doplnil férově a vzdáváš mu hold? To jenom tak na začátek, on to asi stejně vystříhne. Že jsme se potkali s ním v stadioně na Vyhraně, kde jsem jim včera, tak jsem měl strach tady tuto otázku vůbec položit svému soupeři. Ale odvážil jsem se a já jsem pevně věřil, že prostě zachová se fér a Jirka se zachová. To tam je tři hráče, kteří byli kvalitní, za mě to byli posledy pro nás. Ty vole, že se ti nepráší od huby. Tak takhle, teď už... Takhle, to nechat na druhým ještě člověku, který mohl sehnat hráče a taky mohl hrát 11 lidek dneska, že? Spal. Tak teď už k samotnému zápasu, který vlastně šel až do trestných střílejí, což bylo poprvé v téhle sezóně. Nicméně Raptoři vedli 3-1 a zápas se nakonec, dá se říct, možná špatným coachingem nepodařilo dovést do vítězného konce. Aldo, v čem si myslíš, že proč jste to nedokázali rozhodnout už v základní hrací době a berete pouze bod? Zpětky jsme podřadili na trojku a přestali jsme hrát a z toho jsme dostali pomečku dva slepení góly a to více mě rozhodlo to, že to byla remíza a že jsme nakonec nevyhráli. Takřka rozhodli základ v tom třetí. Tak Jirko, co říkáš ty? Můžeš mluvit, takže jak jsi to mě dneska odmeteno, jak se říká doslova tu cestu a přesto až trápená, tak až do nájezdu, takže počkám si na to. Soupeř byl kvalitní, jejich první lajna je hodně kvalitní, tak na nás tak vletěli. Slyší Julka Jančařičík z ratingu 6,5. Jula hrál výborně první lajně, pokud vím, tak hrál i proti Recreatorům na HLR, první lajně dokonce dával gol, takže Juli myslím, že je trošku prohoducen tady tímhle, že hraje ve třetí. Ale tam začátek z naší strany byl špatný, pomalu to přibližovalo minulý zápas Griffina, Marita Brnčiči nebyla špatná a taky jsme brzo prohrávali, ale kluci to dobře dneska ubojovali, nebylo to nějak nic, že by jim to lepilo na hokej, z hokejky na hokejku, ale ubojovaný hokej, bráněný, soupeř tam měl myslím ještě dvě tyčky. My jsme tam taky měli nějaké šance, ještě dokonce tam všichni, kteří před koncem Ondřej Štosek tam mohli jet sám až na bránu a nechal kluk za sebou. Takže to bylo asi štěstí pro soupeře. A já jsem ty dva body rád, že jsme to vyrovnali ze stavu 1-3 z našeho pohledu na 3-3 a potom jsme tam byli trošku rozhození třetí třetinou tam zraněním, ale nějak jsme to tam uklonili. Tak Aldo, je něco, co bys dneska pozitivního našel na tvým týmu? Nebo něco, s čím jsi byl spokojený, nebo chceš někoho pochválit? Takhle vím, že to je těžký tam s Antlem a spol, tak... Já musím vypíchnout to, že kluci opravdu bojovali a bojovali do poslední chvíl. Snažili se dát ten gol, aby jsme to přesně utočili naši stranu na 4-3, ale to se nepodařilo, ale za mě kluci fakt bojovali a děkuji za ten výsledek. Dobrý zápas. Když měl Davida, tak David byl na rozhodnou. A Jelena je pěkný. Puk tam je doteď v tom rohu. Tak, ty jsi už to nakousl lehce, zmínil vlastně zranění Dana Pešla. Jak moc to zamává s týmem? De facto, ono bys to nemělo říkat, ale další vlastně věc, co ti hrála do karet v uvozovkách, protože tím, že jsi přišel o jednoho hráče, tak vlastně můžeš točit jednoho hráče z lepší liney tam. Takže ještě tím víc dostal z trenéra potlak. Jaká další věc do karet mě hrála, prosím, že? Co jsou ty předchozí? Ale tak já jenom
No tak, ne, do, tak, jako tak tam, doplnění soupeře. Bohužel, stalo se tam zranění, asi celkem nemoc hezký, tam nevypadal moc dobře, byl zelený a myslím, že to ovlivnilo u nás tu třetí třetinu, protože tam kolem něho furt se někdo staral, kluci se tam ptali, nebyli soustředění, i když jsem se tak nějak, až řeknu hnusně, jsem jim říkal, ať se toho nevšímají, že on tam je, jo, a byli tam mají záchranka na střídačce, tak tam prostě ten moment byl, že on je zraněný a tam celá třetina byla taková nějaká divná, že si nás myslím, že někteří ani nevěděli, že ta třetí třetina proběhla. Tak to ukazuje jenom tvůj charakter. A co se týká toho tvé, te, podle tebe výhody, tak ono to nakonec stejně bylo tak, že tam bylo tolik vyloučených a hráčem ve čtyři, že to nakonec vyšlo stejně šul nul, možná Káňa tam byl na jedno střídání ve trojice a to odstál, jo. To tam neodehrál nic, klidně ti to aj vystříhnu, to jeho střídání. Protože pak ještě chvíli bol hrát u sebe za jedním, takže... Ne, pojď, já už jsem večeřel, takže mě krmit nemusíš. Tak Aldo, minulý zápas, velká výhra, nicméně teďka dobrý bodík. Cítíš, že už, jak jsme ti to s Tioupkem restartovali nedávno před Vánocema ten tým, že už se pomalu blíží konec základní části, poslední čtvrtina bude. Jaký osobně ty si dáváš cíl pro ten svůj tým letos? Takhle, jenom podotknu, sestoupit se nemůže. Poslední zápas jsme prohráli, bohužel vysoko, že to nemůžeme dát jako velká výhra. I vy jste hráli vlastně ve středu, že? Ve středu. Já si myslím, že s tím týmem máme možnost uspět. Za mě je klidně na ty příčky nejvyšší, nechme se překvapit. Aby nás jela problém, teď jsme zápasem bojovali prostě 15 lidí a po každém musíme vždycky minimálně 2-3 hráči doplňovat, což za mě vidím největší problém. Tak Tioupka bych se zeptal na stejnou otázku, ale bohužel tam on si to ještě rozvrhne, jak bude potřebovat a uvidíme, kdo to potom odsede ve finále, takže já vám děkuju, kluci, jo, za rozhovor a jsou zvědavý, co teďka předvede na rozhovoru Tioupek, když bude vyspovídat on mě, takže se těším. To mě nedošlo, takže naschledanou sportovní diváci.